Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u pořadu speciál, který bude věnován druhé části článku. COVID-19 osvětlil nejtemnější agendu DARPA. Článek vyšel na Zvědavci 9. listopadu. My jsme první část vysílali v úterý večer. Tu teď najdete v našem archívu, pokud byste si ji chtěli znovu poslechnout, nebo pokud jste ji neslyšeli. No a teď tedy druhá část. Článek napsal Whitney Web. Jdeme na to. Lidské bioreaktory, nanoterapeutika a genové vakcíny sponzorované agenturou DARPA. Já vám přeji příjemný poslech a pevné nervy. Jak jsme ukázali výše, DARPA s oblibou své kontroverzní vyvíjené technologie prezentuje jako snahu motivovanou pokrokem v medicíně a zdravotní péči. Kromě už nastíněných technologií, tak velká část činnosti DARPA už delší dobu blízce souvisí s péčí o zdraví, zejména s vakcínami. V roce 2010 v laboratořích DARPA začal vývoj nového druhu vakcíny, která by byla schopna v uvozovkách očkovat proti neznámým patogenům. To vše v rámci programu zrychlené výroby léků. Vakcína by do těla měla vpravit tisíce syntetických protilátek, jako jsou ty vyvinuté v programu Living Foundries. Tyto syntetické protilátky, takzvané synbodies, by v těle následně vytvořily imunitní sadu nástrojů, které by pak mohly být kombinovány nesčetnými způsoby k boji proti v podstatě jakémukoliv patogenu. Téhož roku nastartovala DARPA také financování snah o vytvoření univerzálních syntetických DNA vakcín, jež by se do lidského organismu dostali za pomoci v uvozovkách nechirurgické elektroporace. Média okamžitě začala chrlit nadšené články o nové metodě rychlovýroby vakcín, podstatně rychlejší než tradiční výrobní postupy. Tato kategorie vakcín obsahuje stejný typ syntetické DNA, jež DARPA souběžně vyvíjí pro v uvozovkách vylepšení i v uvozovkách oslabení lidí na genetické úrovni. Zhruba do roku 2010 se datují také počátky masivního financování DNA a RNA vakcín nadací byla a Melindy Gatesových. DNA vakcíny, poprvé vyrobené v roce 2005, nebyly v USA nikdy schváleny k využití na lidech a různé studie. V minulosti varovali, že jejich účinky jsou vysoce nepředvídatelné a vykazují četná potenciální rizika škodlivých vedlejších účinků. Autoři také tvrdí, že naše úroveň poznání nestačí k tomu, abychom stanovili jak pravděpodobnost nezamýšlených událostí, ani důsledky genetických modifikací. Dalším dlouhodobě problematickým bodem s tímto typem Vakcín je otázka zmírnění v uvozovkách nežádoucí imunitní reakce v důsledku přirozené imunitní reakce na cizí genetický materiál obsažený ve vakcínách. Následujícího roku DARPA oznámila rozjezd programu rychle se přizpůsobujících nanoterapeutik v němž usiluje o vytvoření platformy schopné okamžité syntetizace léčebných nanočástic, proboj s vyvíjejícími se a dokonce i geneticky upravenými biozbraněmi. DARPA plánovala tyto nanočástice podle médií vlastně jen titěrné autonomní systémy pro aplikaci léčebné látky spojit s dvouvláknovou RNA. Závorce si RNA, tedy útržky RNA, které umí zaměřit a vyřadit specifické geny. Jak tehdy napsali v časopise Wired, si lze přeprogramovat za pochodu a použít na různé patogeny tak aby nanočástice mohly být napěchovány správnými molekulami si RNA a vyslány přímo do buněk zodpovědných za infekci Krátce po vzniku tohoto programu zasponzorovala DARPA v roce 2013 společnost Moderna Therapeutics asi 25 miliony dolarů, aby podpořila vývoj výrobního programu jejich vakcín se syntetickou RNA. DARPA tento krok zdůvodnila přáním podílet se na rozvoji platformy, již lze nasadit k bezpečnému a rychlému zajištění takřka okamžité ochrany amerického obyvatelstva proti novým infekčním onemocněním a uměle vytvořeným biologickým zbraním. K dalšímu prohloubení angažovanosti DARPA v problematice syntetických protilátek a genetických materiálů došlo v roce 2015 s investicí 45 milionů dolarů do společnosti zabývající se vývojem DNA vakcín Inovio Pharmaceuticals. Téhož roku Začala média i samotní badatelé stavět DNA a RNA vakcíny financované DARPA do jiného světla jako technologii, která transformuje lidské tělo na v uvozovkách bioreaktor v závorce. V tomto smyslu reaktor jako v uvozovkách zařízení, v němž se provádějí chemické reakce. V následujících letech se ovšem agenturou DARPA zaštítěným společnostem v oblasti vývoje DNA a RNA vakcín, kromě Moderna a Inovio, třeba také německému CureVac, nepodařilo získat pro jejich produkty povolení k použití, a to především z důvodu, že nedokázali zajistit dostatečnou imunitu během testování na lidských dobrovolnících. Příkladem těchto neúčinných vakcín může být třeba vakcína proti vsteklině od CureVac nebo po Moderna vyrobit vakcínu proti viru financovaný americkou vládou. Objevují se různé myšlenky, jak tento problém vyřešit, včetně vakcín, kde by se genetický materiál, to jest DNA lomeno RNA, sám zesiloval. Většinově upřednostňovanou metodou pro napravení nedostatečné imunitní reakce i dalších překážek v cestě DNA lomeno RNA vakcínám však je využití nanotechnologií ve vakcínách. Proto vidíme masivní propagaci a studie využití nanočástic jako nositelů genetického materiálu v těchto vakcínách. Údajně nejlepší způsob, jak zlepšit jejich stabilitu, zacílení působení i sílu jimi vyvolávané imunitní reakce. Spojení DNA lomeno RNA vakcín s nanotechnologiemi se stalo realitou díky nejaktivnějším společnostem na tomto poli výzkumu. Ku příkladu vakcína společnosti Inovio Pharmaceuticals využívá, jak uvádějí různé zprávy, DNA nanotechnologii ve své sérii syntetických vakcín označovaných Syncon. Inovio Pharmaceuticals se při návrzích svých vakcín opírá oblíže nespecifikovaný v uvozovkách počítačový algoritmus. Jistě je tedy pouhá náhoda, že vakcína řady Inovio Syncon proti COVID-19 je podle všeho na čele v uvozovkách Pelotonu a těší se podpoře byla Gatesa. DARPA, Národního ústavu pro galerie a infekční onemocnění i dalších vládních struktur. Takže ty vakcíny Inovio Syncon proti COVID-19 se těší podpoře Bela Gejce, DARPY, Národního ústavu pro alergie a infekční onemocnění i dalších vládních agentur. Podtitulek Stane se DARPA naší spásou v boji s COVID-19? Už v lednu Koalice pro inovace ke zvýšení epidemické připravenosti oznámila, že začne financovat možné kandidáty na vytvoření vakcíny pro boj s koronavirovou nákazou, dlouho předtím, než se stala celosvětovou hrozbou. CEPI, to je ta Koalice pro inovace ke zvýšení epidemické připravenosti, zkrátka v angličtině CEPI, takže hezky česky CEPI. CEPI sama sebe popisuje jako v uvozovkách partnerství veřejných, soukromých, filantropických a občanských organizací, sestavené se záměrem financovat a koordinovat vývoj vakcín proti zásadním hrozbám zdraví veřejnosti a vznikla v roce 2017 na poput norské a indické vlády spolu se Světovým ekonomickým fórem a nadací byla a Melindy Gatesových. CEPI si v lednu zvolilo pro sponsoring vývoje vakcíny proti novému typu koronaviru pouze dvojici farmaceutických společností Moderna a Inovio Pharmaceuticals. Jak už bylo řečeno, těží tyto dvě společnosti z podpory DARPA a své v uvozovkách strategické partnerství s agenturou rády vychvalují v tiskových prohlášeních na svých webových stránkách. To samozřejmě zahrnuje také nezanedbatelné peněžní sumy mezi největšími sponzory. Inovio Pharmaceuticals tak nalezneme DARPA i Agenturu pro redukci bezprostředních rizik amerického ministerstva obrany. Společnost navíc získala od DARPA další milionové granty mimo jiné i ten ve výši 45 milionů na vývoj vakcíny proti virové nemoci Ebola. Nedávno též získali přes 8 milionů dolarů od americké armády na vývoj malého přenosného podkožního zařízení pro aplikaci DNA vakcín. Na jehož vývoji společnost pracovala s Institutem americké armády pro výzkum nakažlivých nemocí, který mimo jiné provozuje vojenskou laboratoř ve Fort Detrick. Dlouholetým příjemcem peněz DARPY je i německá společnost CureVac, která také s podporou kapy vyvíjí RNA vakcínu proti COVID-19. Právě sem ostatně směřovala jedna z prvních technologických investic DARPY na politechnologií. Zakázka v hodnotě 33,1 milionu dolarů na vývoj jejich programu v uvozovkách RNA aktivní, takže RN aktivní vakcíny v roce 2011. Co se Moderna týče, financovala DARPA v roce 2017 vývoj a vytvoření jejich výrobního programu na RNA vakcíny a jejich pokus o RNA léčbu viru Chikungunya. V závorce premiéra DARPA, nebo tedy DARPY, v oblasti nakažlivých nemocí byl vyvinut v přímé spolupráci s agenturou, čili asi ten pokus o RNA léčbu viru Chikungunya, nebo jak se to čte, byl vyvinut v přímé spolupráci s agenturou. Od roku 2016 vložila na datce Bila a Melindy Gatesových do programu RNA vakcín společnosti Moderna 100 milionů dolarů. Nadace datce manželů Gatesových poskytla v posledních měsících oběma společnostem miliony dolarů také přímo na vývoj vakcíny proti COVID-19. Gatesovu podporu DNA a RNA vakcín lze jen sotva přejít bez povšimnutí. Gates, miliardář s nebývalým vlivem nad globálními zdravotními programy, se nedávno nechal slyšet, že právě tyto látky jsou největší nadějí lidstva na efektivní vakcínu proti COVID-19 přestože dosud nikdy nebylo schváleno užití DNA nebo RNA vakcín na lidech. Díky výjimečným opatřením v rámci stávající krize však testování těchto vakcín z laboratoří Moderna i Inovio přeskočilo fázi pokusů na zvířatech a přešlo přímo k testům na lidských dobrovolnících to přečtu ještě jednou. Díky výjimečným opatřením v rámci stávající krize testování těchto vakcín z laboratoří Moderna a Inovio, to jsou ty vakcíny DNA nebo RNA, přeskočilo fázi pokusů na zvířatech a přešlo přímo k testům na lidských dobrovolnících. Plánuje se také urychlení jejich masového užití v řádu měsíců. Testování na lidech začala Moderna v půli března, Inovio počátkem dubna. Nejen tedy, že jsou favority byla Gejce, ale také se ocitli v ideální pozici dokončit jako první klinické testy a zajistit si mimořádné schválení americkou vládou, zejména v případě vakcíny od Moderna, vyvíjené ve spolupráci s Vládním národním institutem zdraví. Rychle nabitá vedoucí pozice vakcín Moderna a Inovio na COVID-19 zavdala vzniku několika článků, jejichž autoři velebí Darpu, která prý přišla s největší nadějí na zastavení koronavirové krize. Já tedy myslím, že největší nadějí na zastavení této krize je přepočítání hlasů v USA a volební odhalení volebních podvodů a znovu zvolení tedy prezidenta Donalda Trumpa, myslím, nebo alespoň v tom smyslu o tom hovořil ve svých tweetech, že jakmile se Donald Trump ujme vlády ve druhém prezidentském období, tak korona bude rychle ukončena. Konec konců tomu novému vývoji teď v USA, Ohledně přepočítávání hlasů a odhalování volebních podvodů odpovídá i to, co se děje u nás, najednou se lepšíme, najednou se lepší nějaké to jejich z prstu vycucané číslo R, nebo jak tomu říkají, a možná se bude rozvolňovat a uvolňovat. Na druhou stranu, kdyby to náhodou dopadlo ještě opačně, no tak můžeme zase se zhoršit a přitvrdit. Takže myslím si, že si u nás teď vláda a všichni, kdo se tím zabývají, připravují cestičku takovou, kterou by mohli splavně v případě tedy potvrzení Donalda Trumpa ve funkci přejít k tomu, že korona nám už nehrozí, ale zároveň tam budou celou tu dobu, než se to všechno vyjasní, ještě i zadní vrátka, abychom se mohli případně rapidně zhoršit. Tak se ještě jednou vrátím k předchozí větě. Rychle nabitá vedoucí pozice vakcín Moderna a Inovio na COVID-19 zavdala vzniku několika článků, jejichž autoři velebí DARPU, která při přišla s největší nadějí na zastavení koronavirové krize. Kromě záštity vývoje obou společností, ale DARPA samotná, konkrétně její úřad pro biotechnologie Připravuje i vlastní v uvozovkách dočasnou vakcínu proti COVID-19. Ta by měla být dostupná během několika týdnů a její součástí budou i syntetické protilátky, jež by měly zajistit imunitu na několik měsíců do vytvoření vakcíny s dlouhodobějším účinkem v závorce, jako mají přinést ty vyráběné společnostmi Moderna a Inovio. DARPA při vytváření protilátkové léčby COVID-19 využívá i přístup v uvozovkách lidské tělo jako bioreaktor, jenž zahrnuje injekčně vpravovaný syntetický genetický materiál s cílem povzbudit v organismu vytváření nezbytných protilátek. Na webu Defense One se píše, že léčba COVID-19 z dílny DARPA by využívala také techniky získané z investic agentury do mikrofluidiky, například v rámci dřívějšího programu DARPY Microphysiological Systems lomeno MPS. Výroby nanotechnologií i nových přístupů k sekvencování DNA. Takže ještě jednou, léčba COVID z dílny DARPA by využívala také techniky získané z investic agentury do mikrofluidiky, výroby nanotechnologií i nových přístupů k sekvencování DNA. Podtitulek Neodbytné otázky Jakkoliv většina novinářů referuje o těchto iniciativách DARPY, ve výrazně či dokonce jednoznačně pozitivním světle neměli bychom zapomínat, že zaznívají i kritické hlasy, bytím zdaleka není popřáváno takového zvuku jako chvále. Časopis Nature například v nedávném článku nastínil zásadní problémy s bezpečnostní honu za vakcínou proti COVID-19, včetně skutečnosti, že veškeré předchozí vakcíny proti koronavirům se ukázaly jako nevhodné nebo dokonce nebezpečné. Některé z předchozích pokusů o vakcíny proti koronavirům vyvolaly jev zvaný zlepšení závislé na protilátce. Při něm buňky přijímají virus mnohem rychleji a rychlejší je i jeho množení a tím pádem i jeho nakažlivost a virulence. No však proto to také dělají tyto v uvozovkách vakcíny, tedy oni ony, jsou to vakcíny, ale nikoli prospěšné člověku, ale spíše naopak. Můj názor. Autor také podotýká, že dvě koronavirové vakcíny proti SARS, jež prošly první fází testování, podle následných studií vyvolaly imunitní hypersenzivitu u myší, jež vedla k vážným poruchám imunity, to jest trvalému poškození nebo nesprávnému fungování imunitního systému. Kromě toho se neví ani to, jak silná imunitní reakce je nutná k zajištění imunity proti COVID-19 a koronavirům obecně, takže už jen samotné posouzení zdaje vakcína vůbec účinná se jeví jako nesmírně obtížné a problematické. No vážení přátelé, oni si z nás opravdu už dělají srandu. Oni nám na rovinu říkají, že do nás naperou, co se jim zlíbí a že vlastně ani nejsou schopni posoudit, jestli je to účinné nebo není. Proč? Protože o to vůbec nejde, samozřejmě. Přece to se dá jednoznačně určit, jestli je to účinné nebo ne. Buď ti lidé se tedy nenakazí, když to má být prevence, nebo se vyléčí, nebo se jejich stav rapidně zlepší. Jaké pak, že to nelze posoudit? Pokračujeme dál. Bez povšimnutí bychom neměli ponechat ani otázky, které ohledně Inovio Pharmaceuticals pokládá firma Citron Research, zabývající se výzkumem investic. Ta přirovnala Inovio k Teranosu, z diskreditované společnosti v oblasti medicínského výzkumu. Ta přišla s údajně revoluční inovací, kdy pomocí jednoduchého krevního testu slibovala diagnostikovat celou řadu závažných nemocí, postupně však musela přiznat, že testy takto vůbec nefungují. Podle Citronu v uvozovkách vzniklo Inovio už před více než 40 lety. Společnost však na trh neuvedla jediný produkt, Zatímco insidři se ve velkém obohacovali velkorysými mzdami i prodejem akcí. Citron, nebo spíš Citron, asi by se to mělo číst Research, dále spochybňuje tvrzení zástupců Inovia, že svou vakcínu na COVID-19 navrhli za pouhé tři hodiny na základě počítačového algoritmu jako na nejvýš nepravděpodobné. Inovio má v uvozovkách počítačový algoritmus, o kterém nikdo jiný na celém světě nic neví, přestože se podle všeho jedná o jeden z nejzásadnějších průlomů ve vývoji vakcín za poslední století. A přesto se o tomto počítačovém algoritmu byť jedinkrát nezmiňuje žádná z jejich obchodních a finančních zpráv v závorce ani výroční 10 pomlčka K, ani čtvrtletní a tak dále. Hodně nám to připomíná Teranos. Zmíněná je i spolupráce Inovio s farmaceutickými společnostmi Roche a AstraZeneca a už ji tady máme. Již tyto firmy ukončily navzdory prohlášení ředitele Inovio, že partnerství se bude i nadále plodně rozvíjet. Tak alespoň tolik rozumu zdá se AstraZeneca má, ale jinak její vakcínu nechci a odmítám, vážení přátelé. Podtitulek Skutečná agenda se odhaluje. Výše uvedené zdroje znepokojení se soustředí převážně na chování korporací a překážky ve vývoji vakcíny proti COVID-19 obecně. Jak se ale tento článek snažil ukázat, další oblasti experimentování DARPA s technologiemi využívanými při výrobě RNA a DNA vakcín na COVID-19 v závorce především Genetické inženýrství, syntetické chromozomy a nanotechnologie by měly budit obavy ještě zásadnější. Tím spíše, že výrobci vakcín jsou společnosti, jež s DARPou spojí v uvozovkách strategické partnerství. Navíc se zdá vysoce pravděpodobné, že díky podpoře americké vlády byla Gejce i dalších se jejich produkty stanou prvními vakcínami schválenými k masovému užití. Mělo by nás přinejmenším zarazit také to, jak malé kritické pozornosti médií se doposud dostává snahám DARPA i společností Moderna a Inovio. Různé vývojové programy DARPy, z nichž vzešly technologie užívané při vytváření těchto vakcín, pak jako by promédia vůbec neexistovaly. O nějakém dohledu široké veřejnosti a oprávněné otázky stran jejich bezpečnosti, účinnosti i možných nezamýšlených důsledků na lidskou genetiku pak nemluvě obavy nijak neumenšuje ani vývoj posledních týdnů, kdy se v mnoha zemích začaly ozývat hlasy volající po státem nařízeném povinném očkování proti COVID-19, jakmile budou k dispozici vakcíny. Lec kde nejspíš nebude vakcína proti koronaviru povinná, ale bude vyžadována, pokud se člověk bude chtít vrátit alespoň k jakému si v uvozovkách normálu, co se týče schromažďování, výkonu jistých povolání, opuštění domova na delší čas a tak Skutečně je tak obtížné představit si, že lidé a instituce zapojené do procesu přípravy takovéto povinné vakcíny, jako třeba DARPA, si nechají ujít příležitost použít technologie zdokonalené při produkci vakcíny pro některé ze svých dalších otevřeně deklarovaných cílů. Tato otázka se samozřejmě vzpírá zjevné odpovědi, ale sotva popiratelná skutečnost, že značná část vývoje DARPy směřuje k vojenskému využití lidské biologie a genetiky způsobem jakoby přímo dělaným ke zneužití, naznačuje na nejvíc znepokojivé eventuality, jež volají po důsledném prošetření. Ostatně jen při letmém pohledu na to, jak tato epidemiologická krize nahrála do karet orvelovským záměrům Americké národní bezpečnostní komise pro umělou inteligenci NSCAI, kterou inicioval nechvalně známý senátor a neúspěšný prezidentský kandidát John McCain, nebo ambicím federální vlády drasticky rozšířit své pravomoci, se iluze nějaké v uvozovkách prezumpce neviny u vládních agentur jako DARPA i jejich korporátních partnerů typu Moderna či Inovio rozplývá jako pára nad hrncem. Připočtěme i nezanedbatelnou skutečnost, že bez masivní krize, která zcela ovládla dění ve světě, by lidé nejspíš příliš neslyšeli na zavádění mnoha s agenturou DARPA vyvíjených technologií, ať už jde o plány na vytvoření kyborgů, pomlčka supervojáků, nebo injekčně vpravovaná BMI, rozhraní mozek, stroj, lomeno, počítač. To jsou ty Brain Machine Interface. O nich jsme četli minule v té první části schopná ovládat člověku myšlenky. Ještě jednou přečtu tu větu. Připočtěme i nezanedbatelnou skutečnost, že bez masivní krize, která zcela ovládla dění ve světě, by lidé nejspíš příliš neslyšeli na zavádění mnoha s agenturou DARPA vyvíjených technologií, ať už jde o plány na vytvoření kyborků, pomlčka supervojáků, nebo injekčně vpravovaná BMI schopná ovládat člověku myšlenky. Právě mnohé z těchto výdobytků se však ve vypjatém ovzduší současné krize daří veřejnosti předkládat jako medicínský pokrok, což je oblíbená taktika darpy. Se stupňováním strachu a paniky z viru a rostoucí frustrací lidí toužících po návratu ke stavu připomínajícím normál, budou miliony lidí ochotné nechat se naočkovat i bezvýslovného příkazu zhora. Zoufalí a vyděšení příliš nehledí na obohacení vakcíny o nanotechnologii ani její potenciál geneticky pozměnit a přeprogramovat jejich samotné bytí, jelikož touha skoncovat s aktuální krizí, která převrátila celý svět na ruby, všechny případné pochybnosti přebije. Touto optikou se tak koronavirová krize jeví jako dokonalá bouře, která umožní dystopickým nočním můrám DARPY vyjít z nejtemnějších zákoutí Pentagonu na denní světlo. Transhumanistické představy Darpy o budoucnosti válek i lidstva jako takového však musíme považovat za bezprecedentní hrozbu nejen lidské svobodě, ale také jako existenční ohrožení lidské existence a stavebních kamenů biologie samotné. Tak vážení přátelé, a tímto tento nesmírně zajímavý článek končí. Pokud někdo máte o to téma zájem, tak opravdu si najděte oba dva ty články na zvědavci, protože ty články jsou plné, doslova se hemží odkazy, bohužel tedy většinou na anglické zdroje. Takže pokud o té, které technologii, Chcete zjistit víc, tak tady máte odkaz a můžete se s tím seznámit i na detailnější úrovni. My si teď dáme písničku a potom přidám tady k této tématice, k tomuto speciálu, ještě přepis videa COVID-19 falešné testy. Toto video i s přepisem. Najdete na serveru otevři svou mysl.cz, takže písnička, a potom se podíváme ještě tady na ten problém. Je to velice zajímavé. Tak a teď se podíváme tedy na to video, respektive jeho přepis, které můžete najít na serveru otevřisvoumysl.cz. To video pro nás připravil pán, který se říká Spiro a nazval je Falešné PCR testy, falešná krize. Nejprve obsah ve zkratce. V tomto videu uvidíte klipy od doktorů a odborníků vysvětlující problematiku PCR testů, které se používají ke zjištění infekce COVID-19. Dozvíme se, proč PCR testy nejsou spolehlivé a celá tato krize je nejspíše uměle vytvořená. PS Video je ze začátku října 2020. Já pustím začátek, pak to vypnu, protože je jednodušší, než to dabovat, tak je jednodušší to přečíst, je to i rychlejší. Tak nejprve, abyste věděli, že to existuje, už slyšíte pána, který si říká Spiro a jdeme na to. Spiro, vítejte všichni, jsem Spiro. Děkuji za to, že jste se naladili. Velká zpráva tohoto týdne je samozřejmě, že prezident Trump a jeho žena byli oba pozitivně testováni na COVID a prokazují mírné příznaky. Ještě jednou připomenu, že tady ten materiál je ze začátku října, takže se odkazuje k tomu, co se dělo v té době. Nebo to se nám alespoň říká. Podle jeho doktora diagnóza byla určena na základě PCR testu, přesně tak, jak se určuje viróza u všech ostatních. PCR test byl vymyšlen v 80. letech americkým biochemikem Kerim Malisem, čímž si zasloužil Nobelovu cenu o 10 let později. Jak může test vyrobený před 40 lety být použit pro diagnostikování toho, co je dnes úplně nová choroba, o které se svět dozvěděl teprve minulý rok? Z toho, čemu rozumím, nemůže, ale nejsem doktor nebo vědec a určitě nejsem odborník nebo biochemik jako Kerry Malis. Viděli jsme mnoho falešně pozitivních testů na koronavirus. Věří se, že mnoho z těchto falešně pozitivních bylo zapříčiněno mrtvými buňkami viru. Viděli jsme příklady kos a ovoce testovaných pozitivně, což přináší více otázek než odpovědí. Viděli jsme dokonce ženu zraněnou testem poté, co jí nosní vítěr propíchnul mozkovou plenu a způsobil výtok mozkomíšního moku z nosu. Tohle všechno kvůli viru s 99% mírou přežití pro většinu, kdo ho dostane – proč je pochopení tohoto testu tak podstatné? Protože to je řídící faktor kampaně strachu, která je řízena skorumpovanými médii a pak využita vládami pro odůvodnění uvalených restrikcí na naše životy. Teď na pozitivní notu. V Michiganu nejvyšší soud rozhodl, že omezení guvernérky byla neústavní a ten samý výsledek byl vynesen v Pensylvánii federálním soudcem. V tomto videu přehraji několik různých klipů od lidí, kteří jsou doktory, navíc ke klipu od vynálezce PCR testu samotného. Čili. Navíc k tomu klipu, který je stěžejní od vynálezce PCR testu, tedy Kerryho Malise, tak přehraje pan Spiro ještě i další klipy. Jsem si docela jistý, že na konci této zprávy dospějete ke stejnému závěru, ke kterému jsem dospěl já, že nám lžou. Nyní začněme Kerry Malisem, vynálezcem PCR testu. Publikum, teď je tam video, kde byl pan Malis v nějaké aule, kde bylo hodně diváků. Publikum, otázka na Kerryho. Jak zneužívají PCR na odhalování všech těch domělých volných virových RNA, které tam můžou a nemusí být? Kerry Malis, myslím, že zneužívání PCR není úplně. Nemyslím si, že můžeme zneužít PCR. Jde o výsledky, interpretaci testu. Jestli vůbec mohou najít tento virus ve vás, pokud uděláte PCR test dobře, můžete najít téměř cokoliv u kohokoliv. Začnete věřit v tu buddhistickou myšlenku, že všechno je obsaženo ve všem. Pokud můžete zvětšit jednu molekulu na množství, které můžete skutečně měřit, což PCR dokáže udělat, pak existuje jenom velmi málo molekul, ze kterých nemáte alespoň jednu v těle. Takže tohle se dá považovat za zneužívání, když se tvrdí, že je to smysluplné. Ale to hlavní zneužití je, že vás nemusí testovat na HIV a na dalších 10 000 retrovirů, které nejsou ani pojmenované, které v subjektu také jsou. Někdo, kdo má HIV, všeobecně bude mít téměř všechno, na co ho budete testovat. HIV je poměrně vzácný virus, má ho jenom 1 milion z 250 až 300 milionů lidí v USA. Buď ho musela mít vaše matka a předat vám ho, nebo musíte věnovat hodně pozornosti lidem, kteří ho mají, a trávit veškerý čas s nimi. Tak budete mít dobrou šanci, že ho dostanete. Je těžké ho dostat, ale pokud ho máte, je dobrá šance, že také máte spoustu ostatních virů. Protože jste už tak náchylní a je možné dostat spoustu dalších, problém je podle mě v tom, že výsledkům těch testů dávají speciální význam, ne to, že by se PCR testy zneužívaly. Publikum není to jen odhad, Kerry Malis, ne, to není jen odhad, to je kvantitativní věc. Říká vám něco o jeho povaze a co se v něm nachází. On vám dovoluje vzít malinkatou část čehokoliv a udělat to měřitelné a pak o tom mluvit na schůzkách. Je to důležité. To není zneužití, to je druh špatné interpretace. Je velmi málo toho, čemu říkají HIV a co tu zmiňoval Phil. Měření PCR není vůbec přesné, není tak dobré, jak naše měření věcí, jako jsou jablka. Jablko je jablko, když máte dostatek věcí, které vypadají jako jablka a slepíte je dohromady, můžete to považovat za jablko. S HIV je to podobné. Všechny ty testy jsou založeny na tom, co je neviditelné a výsledky jsou v jistém smyslu odvozovány. PCR je od toho oddělené. Je to jednoduše jenom proces, který je na to, aby udělal moc něčeho z něčeho. O tom to je neřekne vám jestli jste nemocní nebo jestli to co máte v sobě vám skutečně ublíží nebo něco podobného to vám PCR neřekne takže i když věříte v HIV PCR nemůže odlišit virové částečky nebo aktivní živý virus je tu mnoho otázek Spiro Doufám, že jste to zachytili, hlavně ke konci, když mali mluví o testech, rozlišuje PCR od testů. Nazývá to procesem, kdy vezmete malou část něčeho a uděláte z toho větší množství. Mali taky velmi důležitě prohlašuje, že PCR vám neřekne, jestli jste nemocní a taky vám neřekne, jestli to, co máte, vás udělá nemocným. Takže tady podle samotného vynále PCR, PCR není schopno a také by nemělo být použito jako test k diagnostice pro určení pozitivního nebo negativního výsledku testu. Nicméně, toto je celosvětově standardní test k diagnostice. Pak na základě výsledků těchto testů vlády uvalují v uvozovkách 1984 restrikce ve světě. Čili restrikce podle nebo jako v knize 1984. Pro mě to vypadá jako podvod. Co by Kerry Malis řekl dnes o PCR, který je užíván jako test pro COVID? Bohužel, to se nikdy nedozvíme, protože Malis zemřel ve věku 74 let 7. srpna 2019 těsně před vypuknutím COVIDu. Oficiální příčina smrti je pneumonie, ale mohli bychom odhadnout, co by Malis mohl říci na základě toho, co řekl v minulosti o AIDS a HIV. Kerry Malis Poprvé, když jsem to opravdu spochybnil, bylo, když jsem pracoval na projektu, kde jsme měřili HIV v krvi lidí. Na tomto místě, které se jmenovalo Specializační laboratoř v Santa Monice, byl jsem tam konzultantem a chodil jsem tam třikrát do měsíce. Dělali jsme na tom a v jistém momentu jsme potřebovali grant od NIH. Což je National Institute of Health, takže Národní zdravotní institut, a já to musel sepsat. První řádek byl: HIV je pravděpodobná příčina AIDS. Napsali jsem to a řekl jsem si, potřebuji studii. Nějakou studii jako referenci toho tvrzení, protože když děláte vědecké tvrzení, je to fakt, musíte prokázat, jak jste k němu došli. Dáte malou jednotku, jestli to je první tvrzení, nakonec dokumentu dáte malou jedničku a napíšete, že tady je studie od někoho, která popisuje, proč je ta teze pravdivá. Tak jsem přemýšlel, která to je studie, koho se zeptám, abych ji našel. A tak jsem hledal, zeptali jsem se několika virologů ve firmě. Čili jedná se o tu tezi, HIV je pravděpodobná příčina AIDS. Řekli mi, že k tomu nemusím mít referenci, ale já k tomu musím mít referenci, protože nevím, odkud to přišlo. Jak to mám vědět? A ukázalo se, že to nikdo neví. Nebyla vědecká reference jako studie, kterou by někdo udělal s experimentálními dativní logickou diskuzí, která říká, podle tohoto víme, že HIV je pravděpodobná příčina AIDS. Nic takového tam nebylo. Nic. Tazatel, mohl byste mi říct o vaší zkušenosti, když jste poprvé potkal Luka Montaniera a zeptali jste se ho, jestli má referenci pro HIV? Jelikož on je ten co? Karimalis. V době, kdy jsem potkal Luka Montaniera, jsem už potkal řadu výzkumníků AIDS. Vždy jsem k ním přišel, když mluvili, jako kdyby znali HIV a AIDS. Vždy jsem potom za nimi přijel a řekl jsem, kde můžu najít vědeckou referenci, kterou bych mohl použít pro tři tečky. Pamatujete, řekl jsem, že mám větu HIV je pravděpodobnou příčinou AIDS a potřeboval jsem to podložit něčím předtím, než to napíšu a odevzdám. Šel jsem a zeptali jsem se mnoha lidí. Nemohli jsem to najít. Nejdříve jsem hledal v počítačovém vyhledavači. Pak jsem si řekl, že musí existovat někdo, kdo to ví. Půjdu za experty a zeptám se jich. Tak jsem se ptal jednoho odborníka po druhém a nikdo z nich ji neměl. Nikdo. A začal jsem se opravdu bát. To bylo poprvé, kdy jsem si řekl, oni to nevědí nikdo to opravdu neví. Tohle celé je velká lež. To je absurdní. Ale Lik Montagnier přijel na speciální seminář v San Diego, kde stará přítelkyně Roberta Gola, Flosí Wong Stál otevírala oddělení výzkumu AIDS v San Diego. Spousta zainteresovaných peněz a měli tam montanéra, který měl řeč. Pak si zašli na jídlo a já pak přišel za montanérem a řekl jsem – Doktore Montaniere, nemohu najít referenci k tvrzení, že HIV je pravděpodobná příčina AIDS. Jsem si jist, že mi můžete pomoct. A on věděl, že by mi pravděpodobně měl umět pomoct. Řekl, proč necitujete tuto novou práci? A slovem nová mínil něco, co vyšlo tento rok. Tuto novou práci o viru, který může zabít opice. Myslím, že to nebyly opice, ale něco vztahujícího se k opicím nějaké malé opici. Já si to přečetl a řekl si, to ne. Mělo mi to dát modelový systém ke studování AIDS. Někdo zjistil, že nějaký druh retroviru se přenášel tam a zpátky mezi různými savci a na konci byl dán šimpanzům, což je zabilo. Zabil je v průběhu týdne. To nebylo vůbec podobné AIDS. Ten vás nezabije za týden. To je absolutně absurdní. Řekl jsem, četl jsem tu studii a neviděl jsem v ní žádnou spojitost s AIDS. Nemyslím. Já to nechci použít jako referenci. Nevím, co přesně řekl, ale odešel pryč. Předtím, než mi řekl o té studii, mi řekl, co kdybych použil zprávu z NIH CDC. Řekl jsem, na to jsem se díval, ale to není vědecká práce. Pak řekl, co tato jiná práce. Tato práce, která vyšla jenom zhruba před měsícem. Mnoho zdrojů sdílelo tuto práci, ale to byl úplný nesmysl. To bylo jako, když dostanete 2 miliony dolarů, můžete přijít na to, jak zabít primáta s retrovirem. A co? To nemá nic společného s AIDS. Nevypadalo to jako AIDS, nesmrdělo to jako AIDS, nebyl to AIDS. To byl retrovirus, který mohl zabít šimpanze. A co? Nic víc jsem z něj nedostal a on pak odešel. A lidé, kteří stáli okolo, kteří byli jeho kolegové, se na něj podívali, jako kdyby měl dát lepší odpověď než tuto. Ale on nemohl. Proto se otočil a odkráčel. Já jsem si opravdu myslel, že bude mít odpověď. Opravdu jsem si to myslel. Byl jsem na hraně víry v systém, ale myslel jsem si, montanér bude vědět, proč si myslí, že HIV způsobuje AIDS. Bude to vědět a řekne mi, kvůli této studii, ale on je neměl. Nikdo z těch lidí ji neměl. Proto jsou tak divní, proto nechtějí, aby lidi jako já za nimi chodili a ptali se jich na tento druh otázek. Jsou ochotní zajít daleko, aby se těm otázkám vyhnuli. Jsou bez důkazu. Nechtěl bych tam být s nimi. Spiro, to je ten tvůrce tohoto videa, jehož přepis si čteme, téměř mrazící slova, mrazivá spíš, na konci od malise. Nechtějí, aby lidi jako je on, laureát Nobelovy ceny, jim pokládali otázky a jsou ochotni zajít daleko, aby se jim vyhnuli. Malis byl v skutku trnem v oku během HIV, pomlčka AIDS, debaty. Mluvil velmi otevřeně o lidech, jako je doktor Fauci. Tady je citát od Malise o Faučim z dlouhého, ale fantastického článku nazvaného Byl COVID-19 test udělán, aby detekoval virus? Cituji. ABC by si měla promluvit s Faučim a Galoem a ukázat jim, že to jsou pitomci, což bych zvládnul během deseti minut. Aniž bych mali se znal, říká Spiro, musím přiznat, že ho mám rád. Mám malou obavu ve své mysli, ze svého úhlu pohledu, že kdyby dnes žil lidi, kteří jsou dnes u moci, by nemohli používat PCR test, aby udržovali tuto vykonstruovanou krizi tím způsobem, kterým to dělají právě teď. Byl trnem v oku tehdy a jsem si jistý, že by byl ještě větším trnem v oku teď. Tohle u mě zvedá podezření s ohledem k načasování jeho smrti jenom týdny před vypuknutím epidemie bez neúcty k jeho rodině. V tomto momentě nemám důkaz, abych to prokázal. Na časování vznáší otázky, které by se měly prošetřit. Teď vám ukážu víc klipů. Některé mi lidé zaslali, některé byly vytvořeny ostatními lidmi a ukazují, jak se manipuluje a několik příkladů doktorů poukazujících na lži. Profesor Chris Whitty Začneme se souhrnou mírou z hlediska potvrzených případů. Jak můžete vidět na tomto grafu, čísla se zvyšují a to rapidně. Doktor Richard Enos. Test, který máme na virus, nám neříká, jestli v sobě máme aktivní virus. V médiích se tomu říká případ. Sky News. Velká Británie zaznamenala téměř 3000 nových případů koronaviru. Matt Hancock, zvyšující se počet případů, které jsme dnes viděli, je znepokojující. Doktor Tim Oushi, případ je, když někdo onemocní z nemoci, to je úplně něco jiného než pozitivní test. Doktor Richard Enos, to není vůbec případ, to je jen, že můžeme detekovat, že někdy v minulosti měl člověk virovou infekci, ale pravděpodobně do této doby byla odstraněna. Doktor Fauci, kdyby byl asymptomatický přenos v celé historii respiračních virů, jakéhokoliv typu asymptomatický přenos nebyl nikdy hnací silou epidemií. Boris Johnson, nesmíte se sociálně setkávat ve skupinách větších než 6 lidí. V opačném případě budete porušovat zákon. Doktor Richard Enos, nebylo to počítáno jako míra úmrtnosti z infekce. Když chytnete infekci, pravděpodobnost úmrtí je žádná celá tři. To tedy znamená, že 99,7% lidí přežije. 80% lidí, kteří dostanou tento virus, bude naprosto bez příznaků. Z těch, co chytí virus, mnoho průběhů bude lehkých, jako v případě chřipky. Pro ty, kteří jsou hospitalizováni, máme velmi dobrou léčbu. Boris Johnson Kdokoliv, kdo porušuje zákon, riskuje, že bude rozehnán, pokutován a možná uvězněn. Jako váš premiér musím dělat, co je nutné k zastavení šíření viru a zachránit životy. Dr. Richard Enos: Reakce vlády způsobí více úmrtí teď a způsobí o mnoho více úmrtí v budoucnosti než samotný virus. Spiro. Pozitivní testy nejsou případy velmi podstatné k zapamatování. Myslím si, že mnozí budou souhlasit, že odpověď je horší než samotná krize. Teď je tady doktor Thomas Cohen, analyzující PCR test a jak může být využit k manipulaci krize. Doktor Cohen, test se jmenuje. RT-PCR test je také známý jako test virové zátěže. Jedná se o zastupující test. Byl vyvinut mužem jmenujícím se Kerry Malis, který byl oceněn Nobelovou cenou za chemii za vyvinutí techniky tohoto testu. Řekl velmi konkrétně, že nemůžete použít tento test k dokázání infekční ideologie anebo ani k diagnostice infekční nemoci. Což je samozřejmě zajímavé, protože když ho nemůžete použít k diagnostice infekční nemoci, nadnáší to otázku, k čemu ho můžete použít. Nechte mě tady vrátit se k tomu, co znamená zástupný test, nebo tedy oni tady píšou zastupující, no nevím, protože to je velmi podstatné k porozumění situace, ve které se nacházíme. Zastupující test znamená, že v situaci, kdy se snažíte dokázat kauzalitu, musíte mít test zlatého standardu a ty postuláty jako u meningokoka, to je test zlatého standardu, na který se dá spolehnout ve 100% případů. Nemůžete použít zastupující test k dokázání a to je to, co se děje s tímto testem. Takže, co je zastupující test? Pamatujte si, že nemáme zlatý standard, nemáme izolaci, purifikaci, reinfekci, nemáme viremii, nemáme miliony kopií demonstrované elektronovým mikroskopem. My ve skutečnosti netušíme, kdo má tuto koronavirovou nemoc. V tom smyslu, že ty testy jsou úplně k ničemu, že vlastně vůbec se neví, kdo ten COVID-19 má nebo nemá. Takže vezmou kousek koronaviru, toho nového, který našli. Má novou RNA sekvenci, která předtím nebyla nalezena. Vezmou jednu z těch sekvencí, o které říkají, že je pro ten konkrétní virus unikátní, a udělají něco, co nazývají amplifikace zvětšení. To znamená, že ve vaší krvi máte jednu kopii této sekvence, která je příliš malá, nemůžete ji najít. Tak ji stimulujete. A to je to, co Kerimalis vymyslel. Stimulujete ji a získáte dvě kopie. To je jeden cyklus. Uděláte čtyři kopie. To je druhý cyklus. Uděláte dvě na dvacet kopií. Ať je to jakékoliv číslo. To je dvacet cyklů. Tímto testem zjistíte, že když použijete zhruba 36 cyklů, tak uvidíte změnu barvy, co vám řekne pozitivitu. Když uděláte 35 cyklů a je to stále příliš malé k vidění, tak uděláte 36. cyklus, začínáte to vidět, ale dostáváte falešné negativity, i když nevíte, co je falešná negativita, protože to nemáte s čím porovnat. Pak jich uděláte 37 a začnete to vidět. 5% lidí bude mít příznaky. A řeknete, že to je to číslo. Tady to ale začne být zajímavé. Když uděláte 40 cyklů, začnete vidět mnohem více pozitivních výsledků. Tady je něco dalšího k pochopení. Když uděláte 60 cyklů, takže. Když to opakovaně amplifikujete, stane se to pozitivní u 100 lidí. Nechte mě to zopakovat. Když to amplifikujete 60x, bude to pozitivní u všech. To znamená, že každý má tento kousek RNA někde ve svých buňkách, genomu, někde ve svých sekrecích. Stačí vám ten vzorek dostatečně amplifikovat. Problém je, že nevíme, kolik tam je falešných pozitiv nebo falešných negativ, protože to nemáme s čím porovnat. A všechny biologické testy mají falešné pozitivity. Tak když otestujete 30 milionů lidí a máte míru 1% falešné pozitivity, tak 300 tisíc lidí budou podle infekce testováni pozitivně a máte epidemii. Když chcete demonstrovat, že epidemie se zlepšila, stačí vám akorát snížit počet cyklů amplifikace na 35, a pak najednou můžete říct, že váš vitamin C, vakcína nebo hydroxychlorochin či cokoliv jiného fungovalo, a teď už více lidí netestuje pozitivně. To je podvod s problémy, a to je problém. A bohužel, jelikož každá země má svůj standard z hlediska počtu cyklů tohoto testu, tak uvidíte velmi různá čísla, vycházející z různých míst v závislosti na počtu amplifikačních cyklů, podle kterého standardizují svůj test. Doufám, že každý pochopil pointu, že toto je šílená situace. V skutku šílená situace. Podle mě vymyšlená krize. Spiro, doktor. Kauen nadnesl dvě zásadní otázky nebo dva zásadní poznatky. V závislosti na počtu amplifikací můžete ovlivnit pozitivní nebo negativní výsledky. Proto můžete mít velmi vysokou míru amplifikace v číslech a proto budete mít vysokou míru pozitivity v případech nebo v testech. Pak uvedete vakcínu a snížíte míru amplifikace v testech a získáte méně pozitivních případů. A voilà, máte efektivní vakcínu. Tento poslední klip je od florického guvernéra Rona de Santise, kde mluví s doktorem o testování, kontaktním trasování a lockdownech. Mimochodem, guvernér DeSantis dříve řekl, že Florida už znovu nebude mít lockdown, pokud bude guvernérem. Kéž by můj guvernér řekl to tež. Všeobecné testování a PCR testování. Guvernér DeSantis, jestli se mají testovat asymptomatičtí lidé, jenom symptomatičtí, kolik kontaktů, doktore Batachario? co je to asymptomatické testování PCR testem, ale hlavně jedna z věcí řečena New York Times v článku asi před měsícem týkající se zkoumání výsledků testů v New Yorku, Nevadě a Massachusetts, kde zjistili, že protože PCR testy jsou tak citlivé, tak až 90% pozitiv neidentifikovalo živý infekční virus. Myslím si, že vyšly další studie. Vím, že Oxfordské centrum pro důkazní medicínu říká, že když máte tak vysokou citlivost, tak neexistuje žádná garance, že vůbec identifikujete živý virus. Za prvé. Co to znamená pro testování a počet případů? A za druhé, zdá se mi, že když jste testovaní pozitivně bez symptomů, velmi citlivým PCR testem a ani vám nemohou říct, jestli jste infekční, posíláme do karantény pravděpodobně stovky tisíc nebo miliony lidí, kteří ani nejsou nakažliví. Myslím si, že to má opravdu vysoké náklady pro společnost a moc se o tom nemluví. Doktor Batacharia, hlavní bod PCR technologie, která je podle mě podstatná pro tuto diskuzi, je ten, že vlastně duplikujete genetický materiál, když je přítomný virus. Když máte velmi malé množství viru, nebo když je to virový fragment z toho, že vaše tělo úspěšně virus napadlo, pak to, co amplifikujete, není něco, co by pro vás nebo ostatní představovalo riziko. Takže vy jste asymptomatičtí, jste PCR pozitivní. Není to falešná pozitivita v technickém smyslu, ale ve funkčním smyslu to je falešná pozitivita. Logicky je to falešná pozitivita. Já vás nenakazím, i když jsem PCR pozitivní, protože to bylo tak mockrát zduplikováno, aby to dosáhlo bodu, že z toho můžeme vyvodit, že tam nebylo přítomno velké množství genetického materiálu viru. Myslím, že máte pravdu, když poukazujete na náklady toho, když to spojíte s kontaktním trasováním, izolací a karanténováním. V podstatě dáváme lidi do karantén na základě PCR testů, které jsou funkčně falešně pozitivní. Pozitivní. Ti lidé by neměli efekt na rozšíření nemoci, protože nejsou infekční. Zároveň taky i oni zaplatí vysokou cenu. Má to i jinou cenu. Dělá to lidi méně ochotnými spolupracovat s kontaktním trasováním, protože znají cenu, když mě sledují jako kontakt a zeptají se mě, s kým jsem se potkal. Vím, že když řeknu, že jsem se potkal se svými kamarády, budou čelit karanténě tak jako já. Když je možné, že je to funkčně falešně pozitivní výsledek, tak jim bezdůvodně způsobují náklady. Myslím, že LA Times Story uvedla, že 60% lidí, kteří jsou kontaktováni, když byli dotazováni, Ohledně kontaktů, tak nespolupracovali. Můžete vidět, proč. Cena na bonzování vašeho kamaráda je enormní. Tady k tomu jenom podotknu, že naše hygiena pokutuje lidi deseti tisíci korun, když zjistí, že někoho neuvedli, že s ním byli v kontaktu. Nedávno o tom byl článek na seznamu. No a ještě závěr od pana Spira. Spiro. Cena je enormní a má to vliv na miliardy lidí na světě. Existuje. O mnoho víc videí od doktorů a expertů, která jsem nemohl zahrnout, ale myslím, že jste podstatu pochopili. Jak jsem zdokumentoval v mnoha minulých zprávách, myslím si, že toto je část větší agendy a toto je vykonstruovaná krize. Ale je to mechanismus, to je stroj, jak změnit tento stávající systém kontroly v nový a vylepšený systém digitální kontroly. Okno příležitosti, pro změnu kurzu se zmenšuje víc a víc každým dnem. Jsem přesvědčen, že toto je nejpodstatnější čas našeho života, určující bod v historii, který určí budoucnost lidstva. Doufám, že tohle video pro vás bylo užitečné. Děkuji za sledování a my děkujeme panu Davidu Formánkovi za překlad. Trošku jsme přetáhli ten plánovaný čas pro pořad speciál, ale to nevadí, pustíme si písničku a potom se můžete těšit na letem světem internetem. Pěkný večer!